Před 2 lety jsme se dočkali první umělé ledové plochy. Letos byl zimní stadion zastřešen, má novou tribunu s místy k sezení. Zároveň probíhá 3. etapa, po jejímž dokončení budou mít sportovci k dispozici kvalitní zázemí, včetně možnosti občerstvení, posilování a dalšího sportování. To je zatím historie tachovského zimního stadionu. Výstavba všech etap se uskutečnila za nemalé finanční prostředky. Vložilo je město, ale i stát. Jako jakési poděkování za tyto státní dotace pozvalo město v sobotu 16. října na zimní stadion premiéra Stanislava Grosse. Jeho příjezd byl ohlášen na 16:30, ale už od 16 hodin tu desítky občanů měly možnost zhlédnout program, v němž zahrál pod taktovkou Josefa Kadlece dechový orchestr mladých a zaspíval tachovský dětský sbor vedený Josefem Brabencem. Veřejnosti se pak představili malí sportovci. Na led vyjeli žáci HC Tachov a krasobruslaři, aby předvedli, co vše se za 2 roky už naučili. Pak už přišli hosté. S premiérem Stanislavem Grossem přijela i ministryně zdravotnictví Milada Amerová, poslanec Václav Votava, předseda krajského výkonného výboru ČSSD Václav Šlajs a další. Po zodpovězení několika otázek převzal předseda vlády na ledové ploše dary od tachovských hokejistů, mimo jiné i dres se svým jménem. Vyslechl si pak ještě oba sbory a při odchodu diskutoval s občany ve vestibulu stadionu. Poskytl i rozhovor pro naši televizi. Jak se mu líbil tachovský zimní stadion? Tak já jsem rád, že jsem tady mohl být, protože ono je vždycky dobře, když kromě těch starostí, kterých je daleko víc než příjemných událostí, občas přijde chvíle, kdy člověk vidí, že se něco povede, a tady se díky vedení města, díky vládě, kde jsme se spojili, podařilo udělat docela dobrý kus práce, protože se podařilo dobudovat to, co Tachovu vlastně dlouhou dobu chybělo, no prakticky nikdy tady nebylo. To znamená umožnit tady mladým lidem věnovat se jednomu z klasických zimních sportů nebo klasickým zimním sportům, ať už jde o hokej, krasobruslení, případně možná i o některé jiné sporty. Je to multifunkční budova, to znamená, počítám s tím, že by se zde také mohly konat různé kulturní akce, takže obecně si myslím, že se tady zase celkový životní standard obyvatel o trošičku zvednul. To neznamená, že těch problémů, které tady jsou, prostě není ještě daleko více, ale holt, je to vždycky krůček po krůčku a já jsem rád, že u tohoto jednoho krůčku se mohl být. O premiérovi víme, že si rád zahraje fotbal, ale jak je na tom s hokejem? Tak já se tady sportu věnuju, ale přiznám, že s bruslema to zrovna slavné není, takže zabruslím si, ale že bych se troufal vrhnout se sem na ledovou plochu před tolika diváky, to si teda zrovna netroufám, protože to asi by byla spíš komedie, než teda něco, co by zrovna poutalo oko diváka. Využili jsme i přítomnosti ministryně zdravotnictví Milady Emerové. Ta se v minulosti jako poslankyně a předsedkyně zdravotního výboru velmi angažovala za zachování nemocnice Planá. Dnes už sice nemocnice nezřizuje stát, ale krajský úřad. Přesto má jako ministryně zdravotnictví určitě nějaké možnosti. Zeptali jsme se proto, zda existuje ještě vůbec nějaká naděje na to, že v nemocnici bude opět zahájen provoz a bude sloužit pacientům z Tachovska. No já samozřejmě o to budu usilovat o to více, když jsem tedy přijala tuto funkci ministryně a navíc jsem přišla do stádia, kde je potřeba vytipovat nemocnice, které tvoří síť v každém kraji. A nepochybně Planská nemocnice do té sítě musí patřit, neboť v každém okrese musí být jedna nemocnice, která bude zajišťovat lůžkovou péči. To je moje idea v celém státě, neboli i v našem kraji. A my máme ze 7 okresů lůžkovou péči jenom v 5.